Vítáme už u 18. dílu Sales ráno s Davidem a Davidem. Davis, o čem bude dnešní Sales ráno? Dnešní Sales ráno bude o tom, jak poznat kupní signál, bych to nazval. Buying mark se tomu říká v angličtině, to znamená to, kdy se vykašlat na další otázky na klienta a začít nějakým způsobem představit produkt a klouzovat. A jinými slovy, kdy zjistit a nepromeškat tu šanci teď ten deal klouznout. No, Davis, co ty k tomu máš, protože ty máš zkušenost jak z B2B, tak B2C, tak jsou tam rozdíly tady v těchto dvou segmentech? Já si myslím, že je to úplně stejný. Doslova bych to přirovnal k tomu, jako když balíte holku, nebo holky opačně, pokud některý jsou takový, který balí chlapa, tak vždycky přijde, na začátku je to vábení, že jo? To, co jsme probírali, to je takový to tabo, obstacles, překážky, zjišťování potřeb a tak dál. No a spousta obchodníků má právě ten pocit, že jsou skvělí obchodníci, že umí skvěle vyvolat zákazníkovou potřebu, ale přesto domů chodí s prázdnou. Chodí s prázdnou peněženkou a nemají na rohlík. A proč to tak je? Tak je to právě proto, že tam chybí to nejdůležitější, a to je to umět si říci o ty peníze. Umět si říci o peníze a říct si o ně ve správnou chvíli. Jsou takový nějaký triggery, my jsme se dneska s Davidem ráno bavili o tom, jak to říct správně česky, a napadlo nás příležitost, pak nás ještě signál, a ty jsi říkal v angličtině, že je to buying mark, že? Buying mark, přesně tak. Přátelé, pokud máte vy nějaké zkušenosti a tipy, jak poznat buying mark, co znamená tu příležitost k tomu říct si o tu cenu, tak nám to sypte do komentářů. První, co ještě, Davide, jestli můžu chviličku, tak první, co je, tak takový jako ten trigger nebo ten signál k tomu, že chce klient nakoupit, tak je to, že vám vlastně třeba při té prezentaci, když prezentujete ten váš produkt, tak vám řekne třeba, jo, to je skvělý, to se mi líbí. A co udělá spousta obchodníků v této chvíli, David? No a ještě bych vám rád představil tady tohle, to se vám možná bude taky líbit. A ještě tohle, a ještě tohle, a ještě tohle. No, a nebo klient řekne, a kolik to stojí? No, a to je jasná jakoby výzva k akci, říct, hele, stojí to tolik. Jo? A teď jedna důležitá věc, my už jsme tady jednou při svém stránu říkali, a myslím si, že je to věc, která se musí opakovat pořád dokola a dokola. A to je co, Davide, když už jako vyslovím tu cenu? Tak musím být potichu. Musím počkat na reakci toho klienta. Je tam takové nepsané pravidlo, kdo promluví první, ten prohraje. Přesně tak. A jinak ten trigger k tomu closingu, ten signál k tomu closingu může přijít velmi rychle v některých případech. A naším úkolem je nebát se říci si o ty peníze. A teď jak by to svým způsobem mohlo probíhat? Pojďme si zase, my si tady s Davidem zkusíme se hrát zase takovou scénku, klidně zase na náš oblíbený produkt Business Animals. David mi bude hrát klienta, já se pokusím hrát obchodníka a já se pokusím hrát toho obchodníka, který jako je zbytečně jako přehnaně jde do těch potřeb a neumí si říct o ty peníze. Pak tu věc zkusíme otočit a vyzkoušíme Davida, jaký je obchodník a jestli umí vydržet a jestli si umí říct si o peníze a rozpoznat signál, nákupní signál k tomu říct, pojďme udělat deal. Okay. Takže Dave, jsem otravný obchodník, okay, který k tobě teď právě přišel do firmy a nabízí ti nějakou marketingovou službu, která by ti měla pomoct s tím třeba získat nové zákazníky nebo získat nové zaměstnance. Jo? Mm-hmm. Můžeme se klidně bavit o těch obchodnících, o těch zaměstnancích, o tom našem produktu. Tak pane Janečku, vy jste říkal, že potřebujete nabustovat ten váš sales team. Je to velký problém teď? Tak určitě víte, když nejsou obchodníci, tak nejsou peníze, že jo? A ty obchodníci dneska nejsou. Jo. Vy je máte? No, my je máme, ale ještě jsem se vás chtěl zeptat, jak to máte ve firmě? Kolik byste třeba těch obchodníků potřeboval? Hmm.
Hned teď, klidně pět. Když mi vynesete pět, tak já jsem schopný ze dne na den zaměstnat pět lidí. Hmm. A co se stane vlastně, když by se nám třeba nepovedlo ty obchodníky nenáborovat? Co by se ten marketing, co by se stalo, kdyby vám to nefungovalo? Pane Koláři, to já ani nedomýšlím. To bych mohl tady pověsit ten můj biznis na hřebíček. Já už teď jsem pět minut za 12, ne před 12, ale pět minut za 12. Dobře, tak pojďme se domluvit, že já vám pošlu nabídku do mailu a za týden bychom se zavolali. To budete hodný. Tak, a to byl ukázkový případ a příklad toho, jak to nedělat. Protože David dal několikrát jasně najevo, že ten problém je number one, je problém jakoby číslo jedna. A že jsme mohli vlastně ten deal udělat hned. Pojďme si teď tu situaci otočit. Toho obchodníka, který se nebojí říct si o ty peníze, bude hrát David. Já zpátky budu hrát toho majitele ty firmy, kterému David představuje ten svůj produkt. Takže Davide, pojď do toho. Pane Koláři, já mám na vás dotaz možná trošku osobnější, nicméně proč bych já a všichni ty obchodníci, co jsou tady, měli jít k vám, proč bych měli jít pracovat? No, protože máme špičkovou firmu, máme špičkový zázemí, máme tady úplně skvělý provizní systém a myslím si, že jako nic lepšího neexistuje. A jak se to ti lidi dozví? Jak jim to dáváte vidět? Protože, jestli můžu být upřímný, kariérní stránka vaše de facto neexistuje. Na Facebooku máte 50 lajků a inzerát na inzertních portálech tady tohle neříká. No, to je pravda, to máte pravdu, ale já zatím úplně jako nevím, co bychom s tím jako měli udělat. Za mě je to velká škoda, protože to, co jste mi řekl, tak to je přesně to, co ti obchodníci chtějí slyšet. My tady máme hromadu firm, které dělají finance, reality, prodávají tarify nebo energie a to dneska nejsou možná až tak populární obory, jako třeba ten váš. Nemyslíte, že nevnímáte to stejně? Jo, vnímám to podobně. Tak super. Co tam pro mě máte teda, pane Janíček? Co tam pro vás mám? Úplně na rovinu, jak já to vidím, tak to vidím na balíček Basic, ve kterém vy od nás dostanete PR článek, video inzerát, 3měsíční inzerci a 3měsíční facebookovou kampaň a instagramovou kampaň. Tohle všechno v hodnotě 40 tisíc. No tak jo, pane Janečku, tak jste mě přesvědčil. Tak já to teda beru, ale ještě bych byl moc rád, kdybyste mi ukázal nějaký data. Mám pokračovat nějak? Můžeš. Ještě? Okay. Jaké data byste rád viděl, pane Koláři? No třeba, proč by to mělo fungovat? A proč by to nemělo fungovat? Máte pocit to, co jsem vám tady představil, že to nebude fungovat? No, zřejmě ne. Tak vidíte. Dobře, tak jo, tak jdeme do toho. Jo, ta otázka, proč je prostě geniální. Otázka, proč je naprosto geniální, takže pokud by se vás někdo na schůzce ptal, proč by to mělo fungovat, nebo proč bych si to měl koupit zrovna od vás, tak pokud jste si jistý v kramflecích a víte, že ten produkt opravdu funguje, samozřejmě ten produkt musí fungovat a musíte si za ním stát, tak musíte prostě jakoby toho využít a ten deal prostě uzavřít. Davis. A navíc teďka ještě si můžu, já jsi se zeptal, nevíš, jestli to bude fungovat, nebo proč by to mělo fungovat. Já jsem se zeptal, proč by to nemělo fungovat. Tak ty máš buď dvě možnosti, buď mi řekneš, no, jako, já vlastně nevím, proč by to nemělo fungovat, anebo mi řekneš, proč si myslíš, že by to nemělo fungovat. Tím pádem já odhalím nějakou tvoji skrytou námitku nebo pochybu a jsem schopný s ní pracovat. Takže tohle je určitě dost silná zbraň z těchto dvou důvodů. Buď rovnou uznáš, že jako to je bezpředmětné, anebo si o tom pojďme popovídat. Přesně tak. Takže za mě ty jednoznační signály k tomu closingu jsou určitě to, když se ten člověk zeptá na cenu. Ve chvíli, kdy se člověk ptá na cenu, tak má jednoznačně zájem vlastně o to, jako si ten produkt vzít. Druhý signál je to, když vy ho vlastně vykoupete v těch jeho překážkách, v těch jeho potřebách,
a on vám dá najevo, že jako máte pravdu, tak co s tím uděláme? A v této chvíli vy už prostě ho v tom dál neutápějte, je to naprosto zbytečný, protože byste se mohli dostat do nějakého naopak problému a jeho zatlačit spíš jako do úzkých a nemusel by se cítit komfortně. A vy musíte teď vystoupit z té komfortní zóny a vypálit tu cenu. A tam, jestli jste si všimli, tak bylo zhruba tak 20 sekund, kdy mlčíte. Ta největší chyba. Ano. Jestli můžu něco říct, tak ono je to dost nepříjemné, když se známe a neobchodujeme v podstatě, tak je to dost nepříjemné. Na těch schůzkách je to opravdu velice nepříjemné, když se stane dlouhé ticho, ale zkuste to vydržet. Jsou ty ticha dlouhé a už jsme to probrali, to, že ten člověk neřekne z fleku, jo, to je v pohodě, tak on nad tím přemýšlí. A tím, že nad tím přemýšlí, tak to trvá a to je pro vás dobře, že nad tím přemýšlí. A jenom bych se chtěl vyjádřit tady k Honzovi, který říká, že jsem udělal velkou chybu a sklopil jsem zrak po tom, co jsem řekl cenu. Tak sklopil, protože já tady koukám na to, kdo na nás vlastně kouká, kdo se do mých přátel na nás sleduje, jestli tam nepřibývá nějaký komentář. Takže určitě by to naživo nebylo tak, že bych sklopil zrak, protože jak říká Honza, tak je to známka toho, že té ceně nevěřím nebo tomu produktu. Díky za super koment. Paráda, já si myslím, že je to dobrý point, Honza řekl správně, Honzo, díky moc a určitě musíte v té chvíli být naprosto si jistý tu věcí, musíte být naprosto sebevědomí a není to jenom, když říkáte cenu, ale pokud děláte třeba nějaký obchod, který je založen na nějakém zprostředkování nebo něčím takovým, tak doslova můžete využít i nějakého časového úseku, to znamená, dobře, pane Janečku, pojďme se do toho pustit a za 3 dny to můžete mít. To je hodně zajímavý. Jo, to znamená ohraničit to nějakým časovým úsekem. Nebo pokud dělám multilevel třeba a hajruju lidi třeba do nějakého multilevelu, tak taky prostě můžu vlastně ten closing použít, když mi ten člověk dá ten signál, ten nákupní, jo, to je pěkný, to je zajímavý. OK, tak začneme už příští týden. Vítě, naše Jitka Zadorová to používá. Strašně těžko se v této fázi říká ne. Ve chvíli, kdy začnete okecávat tu svoji nabídku, jo, to může vypadat asi takhle. Jo, to může vypadat asi takhle. Tak pane Janečku, celá ta služba, jak jste říkal, že to chcete, je to perfektní, stojí to 40 tisíc. A ještě jsem vám zapomněl říct, že to obsahuje vlastně všechno možné. Je v tom ještě jako spousta datové analytiky. No a taky budete muset s tím hodně pracovat ještě. Co udělá ten zákazník, pivé? Ty vole, já s tím budu pracovat, jo. Ježišmarja. Jo, opravdu vydržte mlčet, abyste udrželi. Ty jsi chtěl říct něco o naší Jitě? O naší Jitě? Já už jsem to viděl asi 2x, 3x na schůzce. Ještě předtím, než řekne cenu, když cítí takhle ten buying mark, to, že ten klient to chce koupit, tak ona tam používá krásnou klauzuli. Pane Kláři, tak kdy předáme číslo naší redakci, aby se s váma spojila? A ještě nepadla cena. Ještě ten týpek vůbec neví, kolik to stojí. A ona už se takhle připravuje, protože ten dvakrát tam ten Borec dával jako obrovský buying mark. A ta cena jako se pak nějak asi dořešila, no. Ale ona už takhle ho situuje otázkama, kdy mám předat to číslo redakci. Budeme to natáčet tady to video, nebo to bude natáčet u nás, nebo někde v přírodě? Jasný. A to takhle se ho připravuje. Ano, přesně tak. Nebo vlastně můžete přejít okamžitě k realizaci. Vlastně to, jak se ten produkt realizuje. To znamená, jo, mně se to líbí, to je skvělý, to je fakt fajn, to vypadá dobře, ta služba. Dobře, takže jak teď skončíme schůzku, tak já vlastně předám informace na back office, kolegyni nebo kolegovi, oni se s vámi spojí a už s vámi rychle nastartují tu službu, abyste na to dlouho nečekal. Jo, a tam zase třeba je potřeba mlčet a většinou přijde otázka, nebo přijde odpověď, no, tak jo, tak když myslíte... A nebo se zeptejte, ještě to můžete dělat trošku jinak, to dávám dneska dost možností, ale klidně se toho člověka zeptejte. Pane Koláři, vy říkáte, že to službu berete, jak si dál představujete ideální postup? A on vám řekne, jak dál si to třeba představuje. On řekne, no tak asi by se mnou měl někdo spojit a tak dál, to je jedna možnost. A nebo druhá možnost, pane Koláři, my jsme si tady plácli, u nás to funguje, jak říkáš ty, bla, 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 bla. Spojím se redakcí, ale klidně se toho člověka zeptejte, jak on vlastně by chtěl ten ideální postup řešit, jestli třeba nejde na dovolenou, nebo jestli na něco čeká. A on vám to tam řekne a už počítá s tím a sám si to vlastně odsouhlasí, to, co vám řekne. Což je velice silná zbraň. Přesně.
Hlavně, jak rozpoznáte to, že se člověk ptá na cenu, nebo vám pochválí ten produkt, líbí se mu to, nebo ještě jedna věc, taky jako ta se vám taky bude stávat. Jo, s tím už jsem se setkal, to má konkurence. Je jasný, to je úplně jasný jakoby signál k tomu, aha, a proč to nemáte vy ještě? Jo, prostě, pojďme do toho, jako. Takže těch signálů prostě k tomu, kdy ten člověk má ten zájem o tu věc a je třeba vypálit tu cenu, tak je třeba s tím pracovat. Marcel Pekárek, Marceli, čau, zdravím tě. Kluci, super, obchodím 20 let a stále se už spíš, že člověk zapomíná na základy a myslí si, že už je hotový obchodník a hlavně se obchod posunul úplně jinam. To je docela dobrý téma, obchod se posunul někam jinam. Já bych tady chtěl dneska ještě otevřít jednu věc, Davis, protože nás sleduje poměrně docela dost lidí a myslím si, že je hrozně důležitá. Ano, obchod se posunul někam jinam a já ho dneska vnímám, že to, co si tady dneska říkáme, ty sales dovednosti, tak to jsou nějaký základní věci, které bych měl jako obchodník znát, ale používat je samozřejmě s rozumem. Pro mě dneska obchod, uzavření obchodu s obchodníkem je spíš víc jakoby o partnerství a skutečně o tom navázat se na toho klienta, než o takových těch jako fakt lehce prokouknutelných obchodních dovednostech. Samozřejmě lidi rádi obchodují, jsou rádi, ale nesmíte to jako přehánět úplně s těma manipulativníma otázkama, s tím, že je na vás jasně vidět, že to máte jakoby naskilovaný. Jestli třeba si ten obchodní rozhovor vést více do vztahu, znamená budovat ten vztah, ale nebát se říct si od peníze. Vnímáš to stejně, Davide? Určitě to vnímám stejně. Dneska se asi dá pro nějakou jako manipulací zobchodovat možná skoro každého, když máte dostatečný skill a dostatečně víte, jak na toho člověka působit. Otázka je, jestli toho klienta takhle chcete. Jestli chcete klienta, kterého jste nějak jako podepsali a on bude třeba nespokojený a do budoucna vám nevydělá žádné peníze a ještě vám pohaní jméno u těch dalších známých. Takže určitě s tím souhlasím. Buďte pro ty lidi partnerem. Jak řekl jsi ty, už po několikáté, ti lidi rádi obchodujou, rádi se hádají o ceně, rádi se hádají, rádi říkají, že to nechcou. Ale pozor s těma manipulativníma technikama, aby to nedopadlo tak, že si okolo sebe postavíte hejno lidí, které si se jsou vaši klienti, ale hned jak bude možnost, tak vám tu službu vypoví. Souhlasím. Já bych přidal poslední příklad, Dave, já se vždycky budu snažit na konci těch našich streamů dát vlastně ten příklad z toho moderního online světa. Jak vlastně může fungovat closingový nástroj v moderním online světě, třeba když prodáváte něco přes webinář nebo něco nějak online. Je dobrý mít v záloze takovou nějakou jako bombu, jo? Prostě, která toho klienta jako posadí na zadek. A ideální je, pokud tu bombu můžete vyčíslit v korunách. Jo? Já tomu říkám nějaký bonus, nebo prostě nějaká výhoda, nějaký support, něco, co máte v rukávu, není úplně součástí toho produktu a můžete si dovolit s tím operovat. V mém případě, když třeba já osobně prodávám na webinářích, tak je to, že si definuju nějaký bonus, který mě vlastně víceméně nic nestojí. Je to nějaká maličká prostě věc, služba navíc, která má ale obrovskou hodnotu, obrovský dopad pro toho klienta. A to moje uzavírání v tom webináři potom, kdy s ním takhle jako houpu, jak na houpačce, tak vypadá. Stojí to, přátelé, 70 tisíc korun, ale jak jsem vám na začátku slíbil, tak pro vás mám speciální bonus v hodnotě 50 tisíc. Celkově ten produkt, který je téměř za 20 tisíc, protože to, co jsem vám nabídnul, nikde jinde neseženete. A to je prostě boom, tečka, closing, jako blázen. A skvěle dál ještě funguje určitě guerrilla marketing, to znamená příkladové věci, takže pokud máte jako možnost ukázat, že zrovna teď vám zavolali z nějaké společnosti a řekli, beru to, tak to jsou prostě ty nejlepší věci, které můžete použít, a guerrilla, vlastně ty příklady vám určitě pomůžou prodat. Ještě co bych tomu dodal, tak aspoň já věřím, že i ostatní od nás business animals, minimálně Kuba to určitě dělá, tak my, když odcházíme z té schůzky, nebo ať se domluvíme, nebo nedomluvíme, ať řeknou ano, nebo je domluvená další schůzka, tak jim říkám, pane Koláři, tak ještě poslední věc pro vás a já vám tady pustím videoreferenci krátkou, 3minutovou od
Coca-Coli například, ať vidíte i naše reálné klienty, ať vám tady nepovídám, jenom já, pustím mu to a když vám řekne ano předtím, tak ho to úplně totálně oddělá. Když vám řekne, že bude nějaká další schůzka, tak bude na to pohlížet trošku jinak. Takže pokud máte klienty, na které se můžete obrátit, tak to určitě používejte, protože to odkázání na třetí stranu je dost silná zbraň. Přesně tak. Já cítím, Davide, že bychom se tady o tom closingu mohli povídat jako minimálně ještě hodinu, ale náš čas pomalu vyprší. Já těm referencím říkám, ukázaná platí. Ukázaná tak. Platí. Že máte spokojeného klienta, který vám tohle dokáže jakoby říct. Já dokonce v dobách své největší slavy, když jsem přicházel na schůzku, dneska už to dělám samozřejmě jinak, dneska ty lidi odkážu na nějakou videoreferenci, tak jsem si sebou nosil na schůzku, a to nekecám, Davide, nosil jsem si normálně dopis referenční od klienta, který jsem měl nakopírovaný, a tam bylo napsáno, s panem Davidem Kolářem jsem spolupracoval prostě na projektu úspory energii, během 3 měsíců se nám povedlo udělat tohle, vlastnoruční podpis toho klienta, razítko toho podniku. A když jsem dělal 2schůzkový model, tak jsem odcházel z té první schůzky, kde jsem si odsouhlasil všechny ty jeho věci, které on chce. A když jsem odcházel, tak jsem mu takhle dal na stůl, jsem mu položil ten dopis a řekl jsem mu, tady to si přečtěte, protože to je pro vás důležitý. A až budu příště přijdu, bych byl rád, abyste věděl vlastně, jak se obchoduje jiným lidem. A to byl poslední hřebíček do rakve. A nikde není napsáno, že to nemůžete udělat i dneska. Jo? Jako těch nástrojů, který použít pro ten closing, je strašná spousta. Já věřím, že o moderních technologiích a o tom, jak jsme se už bavili, o tom, jak poslat třeba klientovi video, ale věřím, že uděláme ještě třeba nějaký deal, kdy se potom pověnujeme možná trošku víc. Přesně tak. Přesně tak. Okay, jak, já jsem se chtěl ještě tady, pokud nás sleduje Lukáš Cyho, ať už živě nebo ze záznamu, tak budu hrozně rád, když se mi ozve. Jinak Davide, Lukáš Cyho je dlouholetý obchodník a manažer v O2, B2. Ale dělali i obchod B2C, to znamená, dělali i door-to-door. Já jsem s ním spolupracoval, nedávno jsme spolu dokonce byli i běhat a myslím si, že je to jeden z nejlepších obchodníků, který jsem kdy jakoby poznal. A myslím si, že by stálo za to ho sem pozvat. Takže Lukáši, pokud sleduješ, určitě se nám ozvi. Moc rádi tě uvidíme. A tak uděláme z tebe na jedno ráno hvězdu. Přesně tak. Co bude tématem zítřejšího vysílání a kdo tady bude a kdo tady nebude? To je otázka, protože Davis Kolář si bere v Thajsku volno, 1 nebo 2 dny, tak, aby taky něco viděli, že už tam je, za chvilku se nám vrací. A věřím, že je opravdu zasloužené volno, takže zítřejší sas ráno bude na mě a pozvu pravděpodobně nějakého hodně zajímavého hosta, ještě nevím, kdo to bude, a uspůsobím tomu téma, takže zítra se těšte na překvapení a věřím, že to bude opět stát za to, i když to nebude Davis. Super. A my se společně zase s Davidem a Davidem uvidíme v úterý. Přátelé, mějte se moc hezky. Čau a běžte to nakopnout, protože když si o tu cenu neřeknete vy, Tak my určitě. Mějte se. Čau. Přátelé, už je středa, tak pojďme do toho, máme ještě 3 dny produktivní. Pojďme, středa, jeden bomby. Čau. Čau.